částečně o síle ekonomiky. Novela zákona o obcích nedává podle pražského primátora Jana Koukala dost možností k regulaci prostituce. Podle novely, kterou před týdnem schválila poslanecká sněmovna, mohou obce vyhláškami regulovat prostituci a další činnosti narušující veřejný pořádek. No a v pražské Perlové ulici tradičním to místě prostituce je v této chvíli Hanuš Hanzlík. Hanuši. Dobrý večer. Tak novela tohoto zákona má obcím umožnit, aby vymezili, ve kterých místech a v jakém čase je možné provozovat činnosti, jako je například prostituce. V některých místech, kde jsou tyto činnosti vysloveně nežádoucí, je může dokonce zakázat. Sankcí za porušení obecních vyhlášek, které umožňuje tento zákon, je až 30 tisíc korun pokuty. Praha už má návrh podobné vyhlášky připraven. Podle primátora Koukala však ten zákon nedává příliš pravomocí, které by prostituci z míst, kde je vysloveně nežádoucí, mohli doslova vyhnat. A já tady teď mám dvě poslankyně pražského zastupitelstva, tak se jich zeptám, myslíte si, že ta novela toho zákona, že bude fungovat, že opravdu z míst, kde je prostituce nežádoucí, zmizí? Prosím vás, toto předem nelze přesně sdělit. Já si myslím, že všechno ukáže samozřejmě trh, protože i toto je nabídka, poptávka, takže já bych řekla, že uvidíme. A vy? Já souhlasím s mojí kolegyní. Já mám takový pocit, že asi pravděpodobně úplně ne, ale bude záležet na nás, jak samozřejmě rozhodneme. Prosím vás, fakt je tedy jeden, že bohužel ta prostituce byla, je a bude. Bude ovšem záležet na tom, jaké mantinely, pro jaké mantinely my se rozhodneme. Děkuji. Martine? Policie chystá nějakou akci, máš nějaké informace o tom? Ano, tak spolu s městskou policií se dnes někteří členové pražského zastupitelstva podívají na noční Prahu. V této chvíli jsou v jednom erotickém salonu na Jižním městě. Podívají se například na bezdomovce, ale i na jiné problémy, které noční Praha má. Bez zajímavosti není, že pozvánku na tuto akci jaksi nerespektovali poslanci, kteří nejvíce městskou policii kritizují, jako například pan Bursík. Martine? Hanuši, já děkuji a Martina bude pokračovat. Demonstrace proti rasismu a násilí páchaném na romském obyvatelstvu se dnes za účasti několika set Romů uskutečnila v Karviné. Demonstrace se mají postupně konat i v dalších městech republiky. Jedním z důvodů konání manifestace právě v Karviné je nedávné napadení tří romských nezletilých děvčat z Kiny. Na úvod dnešního setkání byla uctěná památka 28 Romů, kteří podle slov Emila Ščuky zemřeli v naší republice během posledních dvou let na následky rasově motivovaného násilí. Mně to připomíná 30. léta, kdy byl hon na Židy. V této zemi je fašismus. Názory neromského obyvatelstva v Karviné jsou však odlišné. Lepší by bylo, kdyby jim dali lopaty a krumpače a dělali. Oni se tady tak mají dobře, lepší jak my. Všude podpory dostávají. Mám s nima zkušenosti zlé. Tato společnost pochopí, že i my jsme lidi, i my tady patříme, protože tady máme kořeny. Tohle jsem chtěl říct. Děkuji. Romové se rovněž domnívají, že za 267 trestních útoků na ně během posledních dvou let, které byly kvalifikovány jako přestupky a ne jako trestné činy, by se měli vedle policejních vyšetřovatelů zodpovídat soudci a státní zástupci. Nakolik je však toto číslo srovnatelné s násilím Romů páchaném na neromském obyvatelstvu, zde ale nezaznělo. I když se této demonstrace nezúčastnili zdaleka všichni Romové, kteří zde v Karviné žijí, vedení ROJ se domnívá, že demonstrace byla zdařilá. Z Karviné pro Televizi Nova František Dýmal. Před 8 měsíci byl u Bratislavy zavražděn a oloupen řidič soukromé firmy. Dnes nad pachateli tohoto zločinu vynesl krajský soud v Bratislavě rozsudky. Mimoriadny záujem verejnosti spôsobil fakt, že vraždy a lúpeže sa dopustili dva štátni policajti. Prípad mal však širšie pozadie. V čase, keď sme vysielali reportáž o zadržaných drogách, ktoré boli uskladnené v policajnej akadémii, sa títo muži spolu s inými pripravovali na jej ozbrojený prepad. Ich úmyslom bolo drogy v cene viac ako 17 miliónov korún ulúpiť a predať na čiernom trhu. Až potom, ako im táto akcia nevyšla, rozhodli sa peniaze získať prepadom Avie, v ktorej sa pravidelne prevážal väčší obnos peňazí. 14. marca dvaja policajti v uniformách a v služobnom aute pod zámienkou cestnej kontroly zastavili modrú Aviu. Pravdepodobne hneď potom, ako im vodič otvoril dvere, ho jeden z nich zastrelil. Aviu a telo zavraždeného potom na odlahlom mieste poliali benzínom a zapálili. Lup im vyniesol 2 milióny 72 tisíc korún. Strieľal policajt, ktorý sa krátko po zatknutí v cele obesil. V tomto procese bolo súdených 9 obžalovaných, ktorí sa rôznym spôsobom na zločinoch podielali. Hlavný obžalovaný bol odsúdený na 14 rokov odňatia slobody. Ostatné tresty sa pohybovali v rozmedzi od 6,5 roka po tresty podmienečné. Eugen Korda pre Televíziu Nova Bratislava.
A jsme doma, konkrétně v pražském hotelu Hilton, kde probíhá dvoudenní světový kongres o homeopatii. Jedná se o léčbu neškodnými léky vyrobenými z čistě přírodních zdrojů. Pokud vás bodne včela, vznikne podobný otok jako například u angíny nebo u spálení na sluníčku a vy můžete místo chemického léku použít homeopatický, tedy přírodní lék, vyrobený ze včely medonosné. Tato léčebná metoda, která se i u nás objevila už v 60. letech, byla až do roku 89 potlačována a mnohdy i označována za šarlatánství. Nyní je Českou lékařskou komorou uznána za oficiální lékařskou metodu. Jejím cílem je podpořit vlastní obranní schopnost organismu tak, aby se s běžnými chorobami tento vyrovnal sám bez zásahu chemikálie. U homeopatických léků nejsou známy nežádoucí vedlejší účinky a proto je tato metoda bez obav používána u malých dětí, těhotných žen a starých lidí. Tuto léčbu lze použít i u nádorových onemocněních, infekcích a někdy i místo chirurgických zákroků. Nalezne uplatnění v celé dětské medicíně nebo v praktické medicíně ze vším, s čím běžně chodí pacienti za lékařem, s rýmou, s angínami, s bolením hlavy, to všechno může homeopatie léčit. Všeobecná zdravotní pojišťovna se v zásadě nebrání tomu, že by hradila i homeopatické léky. Jednání o tom už probíhají. Iva Řezáčová, Televize Nova. No ale co všechno homeopatika můžou způsobit, to se rozvíjíte stejně velice přesně až v gumovinách. Ale teď řidiči, pozor, stanice technické kontroly budou zřejmě ke konci roku zahlceny motoristy, kteří nechávají povinnou prohlídku na poslední chvíli. Nový zákon o podmínkách provozu silničních vozidel totiž vstupuje v platnost 1. ledna příštího roku. Do konce letošního roku musí projít technickou kontrolou a měřením emisí nejdříve ta auta, která byla zaevidována